Tak samozřejmě chtěli jsme to utkání vyhrát, bohužel se nám stalo opět to, že jsme pustili soupeře do vedení a pak jsme bohužel i přes tlak a dokonce i, já nevím, 20-minutovou přesilovku jsme nebyli schopni aspoň střelit jednu branku, která by znamenala aspoň bod, a tak proto samozřejmě prohráváme, protože mužstvo, který nedá gol, tak těžko, když gol dostane, může myslet na bodový zisk. Tak určitě ovlivnil mi. My pokud chceme něco uhrát, tak prostě nesmíme dostat gola, protože u nás dát gola je velký problém. To se ukázalo i první polčas, kdy jsme tam měli nějaké tři šance, které jsme mohli dát gola. A bohužel pak dostaneme takový gol, kdy oni dvakrát centrují možná za první polčas a dají nám to. Ale jako on tam přišel dobře, šel na první tyč, takže to určitě je dobře a bohužel. No tak samozřejmě asi ten gol nás trošku ovlivnil, ale asi těžko momentálně si nějak můžeme vypracovat nějakých 5-6 gólovek za poločas a my jsme měli 3 a bohužel ty jsme nedali, zaplatili jsme za to golem a druhý poločas zase to byl takový tlak, já jsem tam měl šanci hnedka asi v 5. minutě, kdy mi to spadlo na nohu, opět jsem nedal, takže pak jsme si říkali, že dostali černou kartu, že aspoň vyrovnáme, bohužel nějaké centry tam byly, něco málo, ale u nás momentálně je velký problém dát góla.